Ahoj lidi, zdravím vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Brawl Stars a dneska je to takový trošku kratší video, protože se budeme snažit dosáhnout 6000 pohárků na 8-bita, což bychom měli být za chvíli. Takže jsem dal min s El Primem, takže mám 5900, takže buď budem druhý, anebo budem první. Nevím co z toho, ale každopádně budu kempovat, ok? Já si vezmu třeba Broka. Vezmu si tady Broka a jdeme na to, jdeme. Já budu kempovat, já jsem si radši solo, protože myslím, že utíká to více lidí, takže dobře, nechci jít na začátku, protože to nechci mít, že jsem měl z pohádky. Ola. Udělej. Ne, prosím. Červeno. Uvoduj se na mě. Ne. Se na mě asi přede mnou. Ne. Nech mě. Prosím. Sedm. Prosím. To bude kratší video, dámy a pánové. Mě držte palce. Šest lidí. Do 6 dolarů. Šest lidí, dámy a pánové. To dáme. Pojď. Pět. Kurva. No. Tam. To dáme špína. Čtyři. Lidi. To dáme. Umřej místo. No. Kámo. Kámo, je to ta ulica, co to kurva, prv, díky. O ne, kámo, to je špatný. Kámo, co? Co to je? Ne. To je vlastně velký. Ne. Jo, lidi, co? Woo! Lidi. Halo, kámo. 8-bit is unlock. Oh man, baby. Jo, máme 9. brolera z 10, kámo, ty krásu. Na zdarý byte, že mi sbírce, možná zbývá jenom pouhých 11 brolerů, takže doufám, že se vám krátký video takhle líbilo, pokud ano, nebudete nechat like. Mějte se krásně a zatím čus.